Jo, takže čau lidi, já vás vítám dalšího videa a dneska to je poděkování a speciál za neskutečný číslo, fakt je to, pro mě to je obrovské číslo. 100 odběratelů, děkuji vám všem, dokonce už 101, mega. Já vám tak děkuji lidi, to se nemůžete ani představit, prostě je to, prostě ti jiní youtuberi si říkají, stovka je fakt málo, ale pro mě to docela dlouho natáčel a je to docela pro mě dost velké číslo. A tak, no. Počkejte. Omlouvám se za takový střih. Já se tady zprávy. Jo, takže 100 odběratelů je nejlepší a největší číslo na světě. Tak. Děkuju vám strašně. A tak, je to tady. Říkal jsem, že něco udělám speciál za 100 odběratelů. Vám jsem se rozhodl. Jdem zavřát z okna. Je to tam. Takže v něm koknu. Tak. Kamarád Kaktus, jmenuje se Ferda Mravenec. Není to Mravenec, ale... Ne. Pár lidí tam je, dobré. Kdo tě vzítal k ňo? Takže šmejme kutání, žádný. No a tady to dobré. 3, 2, 1, počkejte. Je to tam! Jakože novou stěnu, takže jako měl by to tady držet. Vole, to fakt drží. Nevšimejte si toho, jo, tady toto. Tady tyhle blbosti. To je to zrcadlo. Aha, tak ta stovka mi to trochu nepřeje, takže dobré. Tady zase moc velká tma. Tady zase moc vysoko. Mám plechovky bez plechovky. To nevadí. Tak to máme jako takhle jakože natáčet. Jo, takže čau lidi, já vás dalšího videa. Jsem na židli. Dostal jsem nějaký energy a tam.
takže tohle bylo pro tohle video všechno, za teda like, odběr a tak dále a tak dále. A já ti čus. Tak má jakože novou stěnu, takže jako měl by to tady držet. Vole, to fakt drží. Nevšimejte si toho, jo, tady toto, tady tyhle blbosti. Uuu, to je to zrcadlo. Evenina. Jo, takže tak. Aha, tak ta stovka mi to trochu... nepřijde, takže dobré. Tady zase moc velká tma. Tady zase moc vysoko. Mám plátovky bez plátovky. Moc dobré, ale to nevadí. Tak to máme jako takhle jakože natačit. Jo, takže čau čau lidi, pozor další video. Stovka je fakt málo, ale pro mě to docela dlouho, se dlouho natáčelo, ale je to docela pro mě dost velké číslo. A tak, no. Počkejte. Omlouvám se na takový střih. Já se tady zprávy. Jo, takže 100 odběratelů je největší, nejlepší a největší číslo na světě. Je to fakt mega. Tak. Děkuju vám strašně. A tak. Je to tady. Říkal jsem, že něco udělám nějaký speciál za 100 odběratelů. Vem jsem se rozhodl. Jdem zahřát z okna. Je to tam. Takže v něm koknu. Tak. Kamarád kaktus, jmenuje se Ferda Mravenec. Není to Mravenec, ale... Ne. Pár lidí tam je, dobré. Kdo tě vždyť oknil? Takže šmírme, kukáme, jo, a tady to dobré. 3, 2, 1, počkejte. Je to tam! To nejlepší.
jakože novou stěnu, takže jako měl by to tady držet. Bylo to fakt drží. Nevšimejte si toho, jo, tady toto, tady téhle blbosti. To je to zrcadlo. Evenina. Jo, ještě tak. Aha, tak ta stovka mi to trochu nepřeje, takže dobré.